Možná se při pohledu na tuhletu malou krabičku říkáte, do hajzlu, co to je? Jedná se o miniaturní set na to, abyste si vytvořili svůj vlastní mini burger, mini kolu a mini hranolky. No a tohle si dneska uvaříme. Čus, jsem Šovnejka a vítejte u novýho vlogu, jak začít tuhletu novou vlogovací sérii tím, že bych vytáhnul něco, co mám doma už minimálně dobrý 3-4 roky. Abyste věděli, tak tuhletu věcičku jsem si přitáhnul z Japonska, když jsem tam byl na výletě. Tedy si pamatuju, že na ten miniset jsem koukal v jednom japonském obchodě. Říkal jsem si, kámo, to by bylo hrozná sranda to natočit, jak to prostě dělám. Nikdy jsem to nevyhodil a říkal jsem si, hej, proč to teďko nenatočit, když vlastně začínáme něco novýho. Takže dneska budeme vařit. I když ne zas tak jako úplně vařit, protože jediný, co k tomu potřebuji, je mikrovlnka. A to ještě podle toho, co tady na to koukám a přeložil jsem si to podle Google Translatoru, tak prej mám na to až moc výkonnou mikrovlnku. Tak či tak další problémy budou i samozřejmě s tím, že budu muset všechno, co tady na tom návodu zezadu je, tak to budu muset vlastnoručně vždycky vyfotit a dát si to do Google Translatoru, abych přesně věděl, co mám dál dělat. Kámo, to nechceš všechno tohoto překládat. Jako tohle to bude fakt pain. Ale už jsem si nějaký ty základy přeložil, takže plus minus bych asi jak nějak měl vědět, co mám asi dělat. No, jako jestli to dopadne blbě, tak jako, no, nic s tím asi neudělám. Pokud se vám toto videjko bude líbit a chtěli byste nějaký pokračování, tak mi to dejte dolů do komentářů vědět a hoďte na tohoto videjko like. Protože když tady bude pořádný ranec lajků, tak budu vědět, že chcete nějaký podobný další vaření, protože těhle těch krabiček na světě existuje velký množství. A třeba existuje to, že si můžete vytvořit svoji vlastní zmrzlinu, svoje vlastní donuty nebo sushi. Jako je toho fakt enormní množství a mě tohleto bude mega bavit, protože já mám rád takovýhle piplacký práce. Takže tak teda dejte mi vědu do komentářů, jestli byste teda chtěli nějaký to pokračování. Budu mega moc rád, když budete tohoto videjko sdílet, protože aspoň se většina lidí dozví o těch mých kravinách. A ještě jedna taková věc, než se do toho pustíme, jsem tak trošičku zjistil, že tahle ta krabička prošla minimální trvanlivostí do roku 2019 červen. Tak já jenom doufám, že se z toho nepřiotrávím. A najednou se si říkám, kámo, co, je to voda a prášek, co by se mi mělo stát. Já si myslím, že je nejvyšší čas se o toho vrhnout a já jsem si teď takhle krásně připravil krásný prkínko, na kterým bychom to teda měli dělat. Ale nejdřív to otevřem, hlavně to nesmím nějak poškodit, já si to chci nechat, kámo. Ono to je ještě v nějakém pytlíčku. Dobře, tak to bych třeba nečekal. Všechno ještě na tom pytlíčku, ty krásy zobrazení, co a jak všechno se má dělat. A tam ty krásy budou i nějaký nálepky, vtf. Tak to pomalu krásně otevřem. Ježíš, kámo, no tak to je nejvíc cute, co jsem kdy viděl. V pytlíčku už teda nic nemáme. Kámo, máme tady nějaký malinkatý pytlíčky, ve kterých asi fakt budou mít ty prášky nějaký. To dáme zatím stranou. A pak tady máme takovýhle nádoby, do kterých evidentně všechno budeme dávat. A jo, to asi budeme dávat do těch mikrovlnek. Kámo, tak tohle to je nejvíc cute prostě na nějaký nápoj. To je topovka. To je mega cute. Já má fakt zírám, že kdo si s tímhletím sakra dává práci, já to nechápu. Na začátek si tady vezmu nůžky a říkají mi tady podle návodu, že mám odstřihnout určitý části od sebe, aby to prostě bylo zvlášť. Jo, taky jsem si mohl vzít nějaký nůžky, které budou víc naostřený, kámo, to vůbec nestříhá. To tím nožem to možná půjde daleko lépe, ne? No, ne, nepůjde. On je taky tupe. Ne, nožem to jde teda daleko lépe, díky bohu za to. Hlavně si můžu kontrolovat tu linku, jo, takže to taky, když sakra, to jde trošku mimo. Super, mám další část stranou. Tak a už poslední dvě části, skvělý. To mě by reálně zajímalo, co do těch všech částí vlastně reálně budu dávat, protože já vůbec nevím, když už to padá. Protože třeba, kámo, do tohohle mám takový dojem, že do toho asi půjde voda. Takže čím se začne? Já taky na to koukám, tak teda asi budeme začínat hranolkama. A ty se budou prejdělat tady v tomhle tom kalíšku. Vydal jsem si teďko tady všechny možný tyhle ty pytlíčky, ve kterých evidentně je právě nějaký ten prášek, který budeme spojovat s tou vodou. A co tak asi budeme teďko na začátek nejvíc potřebovat, tak je to ten žlutý pytlíček, ze kterého budeme asi nejspíš dělat hranolky. Pořádně to protřepem, ať tam teda nic nezůstane, že jo? A jak tak koukám, vevnitř je
Kámo, to voní fakt jak hranolky. Dobře, dáme to teda tady do tohohle. No a tady do tohohle malinkatýho kalíšku bychom prej měli dát vodu a měli bychom to zarovnat přímo až s tou rovinou nahoře. Konkrétně dvě nádobky tady tohohle bychom tam teda měli dát a pak se to konečně zamíchá. Kámo, tohle to bude porode. Já vám říkám, já tady něco rozleju, už to úplně vidím. No super, jo, voda už je všude. No plus minus to mám teda zarovnaný, i když teda na prkínku už mám teda vodu, takže skvělý. No a tohleto teda naleju sem. No tak ještě jednou. Ty kámo, teď se mi to podařilo úplně totálně přesně, má zírám. Tak a naleju to tam. Já nechci nic říkat, ale mě té vody přijde strašně málo, jo, ale jako tady píšou dva, jo, tak já doufám, že to má být dvakrát. No dobře, jdeme teda míchat, tak jako kámo, jestli se mi z tohohle stanou hranolky, tak potěš pán Bůh. No přiznám se teda, jako ta moje směs už začíná jako nabírat celkem jako docela hezkýho vzhledu. Fakt je to taková jako, že... Takový těstíčko se z toho stalo. No a já to teda asi zarovnám do toho tvaru, co by to teda plus minus teda mělo mít. A plus minus si myslím, že hranolky mám předpřipravený na to dát i do mikrovlnky. Dáme to stranou a tohleto potom dáme teda do mikrovlnky s tím, že já si nejdřív předpřipravím právě všechny ty ingredience, abych nemusel furt chodit do mikrovlnky tam a zpátky, rozumíme si. Další věcí, co bychom měli připravit, tak by měl být nějaký ten burger. Ten by se měl připravovat tady v těch třech malých vaničkách, ve kterých těch dvou na rohu bychom měli dát právě nějakou tu bulku a doprostřed bychom prý měli dát to maso. Takže kámo, jako já jsem mega zvědavý, jak to dopadne, protože teďko budu míchat tři věci najednou a zároveň jak na to koukám, tak asi nejspíš tohleto potom budu potřebovat ještě na sýr. Což bude takový docela dost na prd, protože no, já to ještě nemám připravený, že jo. Ale jak tak koukám, tak evidentně já to tam možná budu nalejvat, protože ono to bude trošičku víc tekutý. Budeme to prý připravovat tady v té větší vaničce, ve který to prej nějak zamíchám a potom to prej naliju do těch malinkatých nádobek. No potěš pán Bůh, dobře, jdem se na to vrhnout. Začneme masíčkem, jo, takže já vezmu tenhle ten pytlík. To se samozřejmě krásně protřepem, že jo, a můžem to otevřít. Řádně to tam nasypu, počkej kámo, já jsem mega zvědavý, jak to bude tentokrát vonět. To nemá žádnou vůni, kámo. Do toho se tam samozřejmě zase nalije dvakrát voda. Zase mi to přeteklo, dělák si ze mě legraci. OK, jedna voda. Kurňa, já fakt neumím dneska nalývat, to je se mnou strašný, si úplně klepou ruce. No a druhá voda, je to tam, ale mně to teda nepřijde, že by to bylo nějaký tekutý. Já teďko, jak jsem tam nalil tu vodu, tak to najednou začalo mít takovou, jako vůni trošičku mě přijde. Jo, ale jak na to teďko tady koukám, tak tam teda montáčko je napsaný, že tohle to se nikam nenalývá, to se bude nalývat až potom to, co budeme mít z těch housek. Kámo, ono to mega začíná vonět jak reální maso, kámo, to je hustý. Teoreticky, jo, představte si, že tohleto je vaše maso z burgeru. Já bych se ani nedivil občas, že v některých fast foodech by to byla pravda, že by to bylo takhle z prášku. Tohleto se prej dá do prostředka, kde teda evidentně to musíme nějak pořádně zatlačit. Na tohleto fakt asi už ráně použiju jako prst, protože to už asi jako jinak tou lžičkou jako neudělám, no. Jo, ale to fakt přesně vychází na to, aby to bylo krásně zarovnaný, to je hustý. OK, tohleto bychom měli a teďko už musíme jenom udělat ty dvě bulky. Zatím to teda taky nijak nevoní, ale nevadí, já myslím, že ono se to podá. No a teda tady tohle prášku mi přijde teda mega hodně, no to bude zajímavý, jestli to fakt bude tekutý nebo ne. Zase znova do toho, ježiš, musí tohleto vypadá. Zas a znova do tohohle má jít dvakrát voda, kámo, prosím. Ne, zase jsem to přelil, já už fakt nevím. OK, jedna voda a druhá voda. No jako vždycky jdeme míchat, jako teď jsem fakt mega zvědavý, jestli to fakt bude tekutý nebo ne, protože mně to teda nepřijde, že by to mělo být tekutý už jen z toho důvodu, že toho prášku je tam mega hodně. Jo, ale to fakt je tekutý, ono se to... Ježišmara, kámo, to je jak kdyby se někdo poblil. Kámo, co to je za tekutinu, co to je do háje? To je jako hořtice, ty kráso to vypadá, má to fakt jako takovou barvu a i, no, i takovou konzistenci, no. No já myslím, že to má asi jako finální podobu, že už to asi jako nějak jako líp vypadat nebude. A co jsem se tak koukal právě na ten obrázek tady na tom, tak mi to ukazuje, že to mám nalít právě do těch dvou vaníček po danou určitou risku. Teoreticky, pokud mi to zbyde, tak by to neměl být problém, když tak to nějak jako se s tím tady udělat, nebo uvidíme. Problém je trošku to, že se to nechce pustit, mně přijde, jak kdyby to bylo ještě hodně tuhý. Ale já to udělám nejdřív na půl. Jednou jsem dal tam, tady dáme druhou. Hrozně divně to smrdí, kámo. No a já jsem asi ready na to, abych to teda dal do mikrovlnky, protože teď to tady prohlížím, nic v mikrovlnce jinýho už bych dávat neměl. Takže mi lidi držte palce, ať se to nepodělá nějak nespálí nebo něco, protože jestli se to podělá, tak to bude ten největší fail, co jsem tady dneska mohl mít.
OK lidi, tak tohleto jsem fakt nečekal. A jestli můžete podívat na krásný výsledek, jak dopadly moje tady tvoření. Mikrovlnce úplně totálně se napěchovalo. Třeba tady tohleto masíčko, to vidíte, že je úplně totálně obří. Se teda nechci říkat, jako je to takový jako gumový, jo. Ale není to prostě to, co už to předtím bylo. Takže jo, má to asi evidentně tu správnou konzistenci. Pojďme teda pomalu jistě vyndat všechny ty věci. Nechci říkat, ale zrovna teda ty bulky, tak ty vůbec nechtějí ven. Proč mě přijde, že ty bulky, kámo, jsou ještě nedodělané? No to už je takový jako mokrý, ty kráso, ale jako vršek ty bulky je dobrý. Takže jedna bulka, masíčko a druhá bulka, no ta vypadá taky trošku divně. Nedá se říct, že by to bylo nějak extra hrozný. No ale jak na tom vypadají hranolky? Pojďte ven. Hranolky taky nechtějí, jo, tak to bude zajímavý. OK, kámo, z hranolek je taková příjemně vonící věc. OK, hranolky si necháme tady a teďko budeme lidi asi krájet, anebo si to necháme ještě všechno takhle vedle. A připravíme si všechny ostatní věci, co ještě musíme udělat. Abo ne, já už jsem na to hrozně natěšený. Pojďme si nakrájet hranolky a všechny možný tyhle ty věci. Takže na hranolky použijeme tenhle ten krásný malinkatej nožík a celý to takhle krásně nakrájíme, aby to mělo hezky tu formu hranolek. Ale dobrý, já myslím, že jako hranolky mám jako nějak plus minus takhle jako nakrájený, že jsou jako plus minus jako připravený. A dáme je asi nejspíš takhle stranou. Jak tak koukám, tak nechci říkat, ale tady z tohohle měl vzniknout celkem no, docela velký bochánek. Ten se měl přeříznout na půl a do toho se prej měli dát právě ty masíčka, no. Nechci říkat, ale mně to spíš přijde, jako kdybych já měl spíš tohleto jako bulku, takhle a takhle ten můj hambáč, jako ne, že ne. Ale zlatý český ručičky, jak se říká, já bych to viděl na to, že asi tyhle ty bulky bychom nějak jako neřešili. A jako krájet to asi nějak nebudu, prostě to použijem jako prostě klasický hambáč, aby to vypadat nějak takhle. Maximálně, co bych tak mohl udělat, že bych to jenom zarovnal, aby to měl nějakou jako formičku. A vlastně ve finále takhle by měl vypadat jakoby ten spodek, když to tak blbě řeknu. A nebo tohle bude vršek a tady z toho vlastně odříznu jenom ten vršek, aby tohle to mělo hezký právě ten spodek, ten je velmi dobrý. A já myslím, že takhle by to mohlo být fajn, takhle máme prostě hořejšek a spodek. Tohle maso by se prej mělo nakrájet na tři kousky, protože to samotné maso by se prej mělo dělat jakoby, že v jednom burgeru budou dva kousky masa, v jednom burgeru bude jenom jedno kousek masa. Pro příště už vím, že asi to tam budu muset nechat normálně deal, protože ty krásy mně přijde, že je to asi ještě takový nedodělaný. Nevadí, aspoň jsem se poučil, že v naší mikrovlnce to tam prostě musím nechat asi přesně těch 20 sekund najednou, protože no, vidíte, jak to pak dopadá. OK, ale udělal jsem si teda dvě masíčka, uděláme si prostě takový ten klasický Big Mac. Já nevím, já jsem nikdy Big Mac neměl, takže očekávám, že tak nějak bude vypadat to, co máme dneska. Tohle máme předpřipravené, takže super, ty ingredience takhle na ten burger máme hotovej. Teďko jediný, co nám teda zbývá udělat, jak tak koukám, máme teda bod 5 a bod 6, je to, že máme tady udělat sýr a potom ketchup. Sýr by měl být asi nejspíš tady v tohletom modrém sáčku. Nějak to teda zvláštně nevoní. Tady do tohohle by se prý měla dát jenom jedna odměrka. Lžičku jsem si vedle umyl, protože to bylo úplně totálně zablemcaný od těch bulek. Dala se nám z toho takováhle žlutá hmota, kterou prý máme nějak jakoby tak asi ještě jako prohrábnout. A máme z ní udělat placku, ze který bychom prý měli nějak dát dohromady takový jakoby čtverec, aby to právě dělalo jako plátek sýra. No tak teď se mega kámo na to zvědavej, protože že já a plátek sýra, no to dopadne, už to úplně vidím. Zvlášť ono by to teda mělo být úplně totálně mega tenký, jo, což já nevím, no mně se to teda moc nedaří. Ono prej jenom stačí to, že to prostě doma nakrájíme, takže já tam dám asi takhle maso, abych cca věděl, jak by to mělo být velký. No a sýr máme asi teda na světě, jako takový plátek sýra, sice teda trošičku jako tlustej, ale hele, je to sýr. Je to sýr. No a teďko do té samé vaničky musíme teda připravit ještě ketchup, který tam asi pustím, teda budeme lejt nějak, nebo já nevím. Kámo, to mega voní jak nějaký ketchup, logicky jo, ale prostě cítíš ty rajčata. Kámo, já zírám, mně se to podařilo nepřelejt, já fakt zírám. Problém je, že tady do tohohle potřebujeme dvě vody, takže ještě je tady možnost, že to znova přeleju. Jo, jak jinak, na finále, kámo, že bych to nepřelil, tyjo, co by se dělo. Let's go, pojďme si udělat svůj vlastní ketchup, kámo, tohle bude fakt bizár. Teda jenom z toho důvodu, že teda mě přijde, že to je teda až moc tekutý, teda já se docela divím. Ale ne, už to teda začíná mít teda docela dost velkou dobrou podobu teda jak ketchup.
To fakt chutná kečup. Kečup mám připravený, vypadá velmi pěkně, ale ještě ho zatím používat nebudem. A chutná fakt divně, nebo ne, že divně. Prostě kečup, ale ne takový ten klasický, já nevím, od nás, jo, prostě japonský kečup. Nebo prostě kečup z prášku, no. Co k tomu víc říct. Teď už si ale musíme připravit jenom jednu poslední věc. A to je kola. Takže si vezmeme tenhle ten malinkatej kerímek, nasypeme tam poslední pytlíček, který nám zbejvá. Kámo, to mega voní jak nějaká kola, to bude topovka. Tentokrát neberu odměrku, jo, prostě na féra to tam naleju a čus. Kámo, ono to pění jak kola, to je divný. Je nějak moc dlouho to pění, co to sakra, já chci pořádně tady udělat kolu a nemůžu. Samozřejmě to musíme zamíchat. Tentokrát to teda zamíchám teda druhou stranou, jo, aby se neřeklo, že to nějak míchám všechno do sebe, aby to mělo tu správnou chuť, jo. Kámo, to je mega divný tohleto. No ale jako kola je asi nejspíš připravená, jako čušná, to fakt to vypadá jak kola. A taky to i tak voní, že to je top. OK, všechny ingredience máme připravený, jdem si spojit burger. Takže jak jsme to říkali, tohle je spodek, na spod dáme samozřejmě jedno masíčko, na to dáme sýr, ty vony pěkně jako i studenej, tyjo, jakože logicky, jak prostě sejra z ledničky. No a na to si musíme dát teda kečup, jo, a ten kečup bych tam teda dal asi nejspíš teda takhle jako pomaličku, polehoučku, aby se neřeklo. Na to si dáme další masíčko, pěkně, a už jenom hezky vršek, hezky kámo, můj burger vlastní. K tomu si připravíme samozřejmě hranolky, nějak to musíme kámo naaranžovat, aby to vypadalo fakt jako realisticky. Nice, a ještě ta kola. Ideál. OK lidi, takže máme tohoto všechno vyřešený, máme to krásně připravený, ale já mám teďko jenom jednu otázku. Můžu to vůbec ještě teďko jíst? Přece jenom jak tady na to koukám, tak opravdu je to 3 roky prošlý. Na stranu druhou říkám si, kámo, díky to jenom prášek s vodou. OK, let's try, jdem zkusit japonský DIY hranolky. Jako chuť hranolek to má. Možná kdyby to bylo takový víc trošku opečený, dopečený, právě jak jsem říkal, že to je takový možná trošku nedodělaný, tak by to možná bylo jako lepší, ale zase tak hrozný to není. Reálně cítím tam tu pachuť těch hranolek z mekáče. Na feram, tyjo, mě to docela začalo chutnat. Hranolky jsou dobrý, ty jsou fakt dobrý, takže to fakt za mě je jako velký plus, že kámo, mega moc dobře to chutná. Druhá věc je ale, jak bude chutnat burger. Pojďme si z každého kousku, nebo nějak to takhle tady proříznout. Pořádně jsem si to tam vyříznul. Jako ketchup je dobrý, no, ten je fakt dobrý, co to volizoval. A jakože, no, dejme tomu, tohleto je kus celého burgeru, jo. Já to nechci říct tatyž celý, protože nevím, jako co to se mnou udělá po těch 3 letech, že jo. Jdem to zkusit. Kámo, to fakt dobrý. Jakože je to fakt zajímavý, musím se přiznat, že to maso je fakt jako dobrý, je chutná to jak maso, no má jak hovězí, kámo. Já na féra čumím, jak to dokázali udělat prostě přímo jako tu chuť toho jídla, dát to takhle do prášku a vy si to prostě uděláte doma. Nicméně ještě tady máme ale třetí část a tou je kola. Pojďme to zkusit. Voní nádherně. Ta není kámo dobrá, ta není dobrá. Ta je taková kámo úplně jak nakyslá, ta vůbec není dobrá. Je to na jednu stranu možný tím, že to je právě z toho prášku, na druhou stranu si říkám, většina postmixu je dělaná z prášku, takže si spíš myslím, že jestli náhodou právě se na tom nepodepsal ten zub času a prostě už je to jako fakt prošlý a není to dobrý. Fakt jako reálně nevím, ale ta kola není dobrá. Tak či tak, ale tohle je všechno z mýho DIY vaření, kde jsem si vytvořil nejmenší burger, nejmenší hranolky a nejmenší kolu na světě. Držte palce, abych tady zítra by the way nelehnul, protože nikdy nevíte, co to se mnou udělá, když to je 3 roky prošlý. A pokud se vám videjko líbilo, hoďte like. Největší radost mi uděláte tím, že když tohoto videjko budete sdílet a když tak prostě řeknete kámošům, hej, dejte tam ten like, ať je další podobný vaření. A hlavně doufám, že příště už to nebude prošlý, protože to budu objednávat z českých e-shopů, kde to bude prostě fresh. Kámo, ta kola mi možná rozjela zažít potíže, protože už teďko cítím má, jak kdyby mě pálila žáha, no to je úžasný. No, držte mi palce, nicméně my se uvidíme příště ve středu u dalšího videjka, těším se na vás u dalšího vlogu, zatím čus.